Čaute, tu je Azuvat a vítajte pri ďalšom pokračovaní Zarku s Džanzlom. Tady je starý Džanzl a vás vítám u dalšího bombastického pokračování. No a jak sme naposledy hovorili, tak teraz bude trošku taký stavací diel a postavíme všetko, čo potrebujeme. Ja budem vlastne prerábať toto na drevo. A Džanzl zatiaľ spraví čo? Tak já půjdu, protože ty budeš dělat tady tohle, tak já jakoby skočím na vrch, udělám tady venku nějakou ohradu, načrtnu a zařídím nám materiál na smity a forčku postavím, ať máme všecko, ať už můžeme začít metalově trošku. Tak a možno jste si všimli, že tu na trošku chýba les, takže já jsem v noci trošku ťažil a máme tu celkom dost na všetkého, takže se do toho můžeme rovno pustit asi. Tak hele, frčíme na to. Hele, já tady vyběhnu teda ještě hnedka ze startu. Já si zaberem toto. Na tu forčku. Ať máme. Ke steny. Hele, já už zatím nebudu, nebo mám ji položit už aj? A možná i můžeš, to nevadí, ne? No ok, tak já ho položím dolů tam někam. Ať máme. A pak navrch můžeme dát ten smithy a tady ty věci, stejně pak budeme dělat ty elektronický fabrikátory a podobné věci. Tak, pojďte. To nejde. Co nejde? Jo, no to není vidět to drevené pod tím tačom. Jo. Musíš kliknout, dobre. To už jsem se taky naučil. Ale počkám na ten drop, tenhle ten svítí hodně, jsem zvědavý, co v něm bude. Mohla by tam být třeba nějaká kůže nebo něco takového. Oh, tady je bordel. Vyběhnu na vrch, jak při každé rekonstrukci. Hele, vtěrka. Tak. Počkej, to stojím asi tady vedle toho. Asi vedle tady tohle to zkusím někam plácnout a dám rovnou vypalovat i ten metal, protože už jsem viděl, že tady je malinko metalu, jo, tam to nedám. Dám, akorát se to tam blze. Hop. Tak. Super. Já tam dám nějaký. Trošku je to na posteli. Teď bude hřát právě. To je taková ta pec, na kterou si lehneš, rozumíš? Ale co je tady? V tomhle. Mhm. Tři spíry a tak ty beru. Sekera, prak, torčka, hele, beru všechno. Tak. A to máme dobré místo, že nám tu padá rovno před tím. No jo, ale pak to tam nesmíme mít dyny. Protože to se stává občas, že ti probuduje. A tak to je bílý drop. Cože? Potom bílý drop, potom už nasrat. No to jo, ale on se ti to, že jo, on se ti, když tam dopadne drop, tak se občas probuduje dyno, víš? Jo. Takže jako... Ideálka, no. Ale nějaký metal tady ještě vemu, ať máme něco. Jeden tady ten, je to teda neefektivní teďka rozkopávat, ale já to přece jenom kopnu, ať můžeme všechno. Protože na to je kolik potřeba, na ten 5, 10, jo. Tak to už asi budeme mít, ale já mám, myslím, že je u sebe nějaký, já mám jeden u sebe. Tak to je tam někam do toho, já si poběhám potom po truhlách. Vzím to do té tvoje česti, co jsi tam házal. Jo. No vidíš, a já udělám velký čestky navrch, ne nějaký? Jo, ještě určitě. Bych mohl. Super. Počkej, já tu mám aj dvere nějaké, dvere dám kamenné, protože jsem si... Jo. Hele, já udělám tady ještě levý lexi, vemu, jestli tam zase do nosnosti, protože teďka je to... Hele, level 41, ty už máš taky, že? Jo. Super, tak to poletí teď už. Potřebovali bychom asi Ankyla, jenomže toho tady... Určitě, no. Toho tady neseženeme. Budeme muset potom skočit na tom raftě někdy. Hele člověče, to bychom ale mohli. Jo. Takže bychom příští díl zkusili Ankyla. Můžeme i zkusit, budu si díl no, na tom raftě pohledat něco. No. Hele, tak jo, nebudeme to zdržovat, já totiž ještě zkusím, jo, ty jsi udělal takhle. Ok, tak to je taková designovka, jo? No jasné. Tak. Pozri, to je úplně krása. Počkej, jdu na to, jenom tady to zapálím. Ať už se to smeltí, no jo. Ale víš, že tady tyhle ty dveře můžeš dát i do normálních dřevěných, jo? Vím. Tak, hele, a já teda zkusím načrtnout tady... Takže dávat kamenné dvere do dřevěných tých, tak to je také divné potom. Jo, jako je, ale zase mám druhou stranu. Ale hodím tady, něco tady vyhážu, asi dřevo, ten slingshot. Co to? Torčku si asi nechám, druhou, tak. No já budem teda pokračovat ještě hore. Jo, tak jeď. Ještě tam postavím. Jeď. A já tady začnu venku. Tady zkusím prasknout. Tak nějak jako narovno. Udělám tady tu ohradu. To teda není moc narovno, ale... Nevadí, prozatímní.
prozatímní ohradník. Nebudu to dělat ani nějak jako přehnaně velký, jenom jako na toho trajka a... Jo, a zatěl, aby se tam jistili, to co máme a vypadnete na kilo ještě. Tak víš co, ono v ten moment stejně, že jo, pokud máme v plánu prostě, protože už jsme to říkali sice na začátku, ale to zopaku, máme v plánu jít na ten ostrov, že jo, to znamená tam potom nebude potřeba žádná ohrada, že jo, ostrov na ostrov nebo něco, takže to bude tak asi jedno, na sedm. Dostaneme k tým mostom, tak uvidíme potom. No jasně. Tak moment, moment. Tak raft máme, zatím jsme ještě nezjistili, jak na něho postavit něco většího, ale to nevadí, to zjistíme. Ale už víme, jak se volá, volá se Titanic a tak jak skončí. Jo, jo, díval jsem se, že už to tam hodil. No počkej, je to tady, jo, to bude, to bude, to bude, to se chytlo. Tak. Tak. Ale... Jak ty to máš široký ten barák 2, že? Jo, jo. Jo. Tak ještě jednu, ti nežeru. Tak, jak nejsme za úplný chudáky úplně. Tak, ale tady já bych potřeboval, hele, já si tady půjčím jednu zeď, můžu? Já bych totiž potřeboval, protože tam není vidět ten konec a já budu potřebovat vidět... Já jsem jich schválně nafarmil viacej. Jo, jo. Byť jsme mali na malinko samochvála, ale nevadí, samozřejmě děkuju. Akorát bránu si budeš muset asi spravit. Dobrý, dobrý. Zase nebudeme všechno za tebe robit. Ano, ano, přesně tak. Tak, hele, já tam šoupnu tady tu. A já mám teďka, kámo, vždycky strašný problém. A když tam dávám tu zeď, tak ona se dá Ečkem, že jo, otáčet. Jo. Dobrý, tak, tak jsem to dal dobře. Takhle. Tak. Ono je problém potom, když robíš beco, aby to cvaklo toto dole, potom se to... No já vím, ale ono to, občas, nejde, protože je to tam blbě vidět, víš, nebo něco, a uteče ti to někde a už je problém potom. Tak, hele, pojď. Tak teda zkraftím to, co jsem nechtěl kraftit. Kámo, trajčíčku. Ohni. Hele, já se podívám, nakolik já jsem to postavil tady od toho. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, na čtyři. OK. To by mě možná mohlo i stačit. Tak. A takže odsaď to taky postavíme na čtyři. Pojď, máme. Máme. Tak tady to zkusím dát teda co nejblíž. Ať tam nemáme nějakou díru. Tak. Jedna. Dva. Ty brdě docela rovně. Tři. Čtyři. Kámo, budu mistr... Na to se jdem pozret, ne? Pojď. Kámo, zatím jedu docela rovně. Dívím se až. Jo. Aj, tak tohle jsem dal teďka... Ty jsi tam proběh. Jsi tam proběhl, já jsem se lekl a... To ti cvakne, ne? Nemusíš to jakoby... Jo, jo, ne, cvaká to no. Proto to dávám tak rovně. Ale ono, je potřeba to chytit v tom cvaknutí, víš? Jo, a ono, když to robíš z té strany, jak to robíš, tak většinou to jde v pohodě. V tu chvíli, jak začneš robit z této strany, tak... Co je? To začne tak divně chytit. Počkej. Aha. Jo, já jsem si zmáčkl káčko. Ne, a teď jsem si kámo... Dobrý. Ne, moment. Hele, proč to nejde? Co nejde? No, nejde mě vybrat z inventáře... věci. Počkat. A nemáš teda to káčko? Nemám, nemám. Myslím. Ne, teď mám. Ne, ukaž. Můžeš dám. No, vůbec, to nereaguje. To je divný. Moment. Moment, zkusím to přehodit třeba na... Jo, zkus se pozrieť, no, jestli to tam nějak... Ne, fakt ne. No, ukáž. To je divné. No, už dobrý. A víš proč? Protože já nevím teda, jak hraješ ty, ale já mám jakoby vybírání itemů na numloku. Aha. A vypl jsem si, nebo na numerický klávesnici a vypl jsem si numlok, že? Jo, tak.
No, tak. Já to mám taky tak, no. Jo, taky to Lebo máš? mi to nefungovalo, nefungovalo mi to na těch číslech Jo, mě normálně. taky ne, no. A už jsem vyzkoušel asi 5 klávesnicí prostě a ani na jedný mi to nejde, No, takže... a nevím proč. No. Nevím, to je jedno, protože nám pro, rozumíš, všem ostatním to jede a nám pro No hráčům... jasné. Já napíšeme do chatu... Zdarec. Tak. Tak. Jedničku. Hop. Ještě asi. Bude pecka toto. Jo. Takhle. Tak jsem si myslel, že těch scén bude veľa, ale Ne, ne, ne. nakonec zase ani ne. Bude, ještě bude chybět, uvidíš. Určitě, no. Ještě bude chybět, uvidíš, protože já už teďka tady jedu. Tady jedu na vrch. Hoši, tady s tímhle mám vždycky problém, tady potřebuji vždycky trefit pravý úhel a... Tak jako s tím mám trošku... Tak, druhé poschodí máme hotové. Paráda! Kamo, jedeš jak drak. A víš, to jsou roky praxe. Ano. Tak je pravda, že jsi to všechno dělal sám prostě, tak. Ano. Hop, tak. Někdo potřebuje pomocníka. Ano. Čak podívej se, jak to vypadá teď. To se makáš tu. Kámo, tady to jako vyšlo to, malinko tam bude přesah, ale jinak to vyšlo docela pěkně. Je v pohodě. Jinak to vyšlo docela pěkně, trošku mi to tam ujelo na té jedné stěně. Tak, hele, budeme mít toto, to je fajn. A já teďka udělám. Potřebujeme tu bránu, že? Tak pojď, Dino. Jo, ale já bych se musel naučit. Ale já se to naučím. Já se naučím všecko kamenný. Tak, stone. A op, op, op. A door frame. Super. A teď už bych měl umět i tu. Tady. Tu dinobránu. To bude... To dám, ty brďo. Tak, já totiž chci udělat kamennou, víš, tu bránu, co tam budeme mít. Jo. Teď to máme pěkně udělaný. No, teda jsem si prezmenu vypol numlogia, takže... Ještě, že si to povedal, nebo to... Jinak bys taky už teďka dělal chytrýho, jo, prej, no, teďka malinko Dokud staváš, tak chviličku na to vydržte, udělal malinký kliky, technický zádrhel. Ale kolik na to potřebuju šutru? 140 šutrů. Tak jo, jdeme na to, no. Jdeme na to. Tady by se už hodila kulička a ankylo. Hele, ale v příštím dílu, jako fakt reálně, bychom se mohli pát aspoň na toho ankyla kvůli tomu metalu. Pojedeme, zobereme ten raft. A zkusíme ho natáhnout dovnitř. Na tom No a raftu. to bychom mohli možná tam nějaké scény No, okolo víš, udělej tam postavit. jako to. Jestli nám něco Jo, zbyde, ale jo. to nám asi nezbyde, že? Nevadí, pojedeme na další. Ne, tak přes noc bychom to možná mohli. Jo, Něco určitě. málo vyřešit. No tak to bude hned, člověče, jsem si myslel, že to bude horší práce teda. S těma dveřma. Dveřmama. Jsi bránou? Dveřma, no, velkýma. Já tomu říkám velký dveře. Tak. Hele, tohle vyhodíme. Tak, hele, jinak ani jsem to neříkal, nebo myslím, že to, ale samozřejmě pod každým tímhletím videem, i sice trošku pozdě, ale pod každým tímhletím videem budete mít jakoby popis na Azovatův kanál. Já určitě u nás Hele, tež a bude download, takže. na to první video, nevím, jestli jsme to říkali, bych tam asi hodil nějaký tag na obrazovku. Jo. Nějaký okýnko aspoň, Určitě. ať tě tam můžu zviditelnit, víš? Já jsem z nás ten větší, tak... A nulu. Devítku, pojď, nes se pěkně. Tak kam? Ten, tak to... Čo to tu přiletělo? Nevím. Jo. Kveceláč. Nějaký. Počkat, napíšeme, že lečíme. Čeče, tak oni už mají kvecela, ne? To by jeden brečel. No mal by si ji asi zatáhnout, že? Taky nějakého. Takže bych jako měl výpalný budeme vybírat, jo? No, jasné, jinak jej zničíme, Jo, jinak jo, tímto jo. tvojím My jo, raptorom. no. My takový tvrdáci tady. Tvojím raptorem. Ano. Mojím, ano, přesně, správně jsi poznamenal. Hele. Šup. Kámo, nechoď mě tady vůbec. Kdo to je? Nevíš? Nevím. Nevíš?
Tak, moment. Devítečku. Hele, já to dám tady takhle z boku, jo, tu bránu. Ať tam můžeme pohodlně nic najet. Super. Jo, super. Super. Super, super. Tak. Hele, a teďka budu potřebovat další shooter. Lorenci se přišel podívat. Takže zdravíme. Hele, já ještě udělám do toho ty vnitřní dveře. No, myslím 60. Jak seš na tom s výbavou domečku? A vypadá to celkom dobré, si myslím. Akorát, že mi došly stropy. Přijde ti to potom hnedka skritizovat. Samozřejmě. Nic jiného jsem ani nečekal. Hele, já tady zkusím hodit semka malinko tyhle ty dveře. Hop. Paráda, hoši. Šupa, jsou tam. Ha. Tak dívej, jo, teďka půjdu schovat toho trajka. Už půjdu dveřma. Tak. Pohrám se na teba z vrchu. Podívej, jo, jak pěkně dveřma už. Tak, krásná práce. Teda. A ještě bychom, víš, co bychom ještě mohli udělat? Já ještě totiž udělám, jak teďka děláme tu výbavu, jo? Tak já ještě udělám já ještě udělám potom krmítko dovnitř, jo? Ať máme. Já, jo. Hele, kolik budeš potřebovat těch stěn? A ty jsi hovoril, že nějaké krmítko tam je v tom modem, jo, to, jo, ale to je, to je elektrický. Jo, to je elektrické. Ty tam si myslím, že ještě jako nejsme. Hele, vzal jsem ti nějaký stěny, jo? Budeš... Jo, zober všetky už prakticky. Já myslím, že budeme mít dost. Jo, tak stěny, takže stěny už potřebovat nebudem, dobrý. A to vyše to už teda stávat nebudem, to potom někdy dostávám. Jasně, to je v klidu, však. Na pohodičku. Na pohodičku. Já ještě teda skočím asi potom na nějaký dřívko, protože budeme potřebovat to tady ještě, já bych to ještě o jedno zvedl, víš, aby nám to něco nepřeskočilo třeba. No jo. To se taky jako může stát a pak je to velice nepříjemné. Kámo, teď jsme s tím hodně hejbli, že? S tou našou bejskou. Jsme stáli, nebo de facto jsme hodně dílů stavili. Tačové. Jsme tady měli v tačový takový hrůzičce, no. A teď jsme s tím dobře hnuli. I Lorenci se nabízí, takže jasně. Tak. Kde je Jaza, tam se zběhají hned. No, to už pomoc, musí být pomoc. A však to je dobře. Slouží. Cože? Slouží. Ne, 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 to vůbec. Kluci jsou jakoby už naučení, že já většinou moc věcí neumím. Takže je potřeba mi spoustu věcí nachystat. Ale potřebujeme ještě nějaký stěny, tak já tady vyběhnu na vrch. Podívám se. Jednu z oknou by si mohl spravit. Cože? Teď ti dostane nějaké drevo jednu z okna. Okej, okay. Jo, mám naučenou, myslím, takže se podívám. A v nejhorším ti na... Ale bylo jen trochu dreva. Nebo ti na to donesu materiál, tak jsem to chtěl říct. Hele, kolik tam chybí těch zdí, vykoukni mě. Kde? No, na poslední části tý naší, tý ohrady. Čtyři. Čtyři, jo? Čtyři, čtyři. Tak, jenom vteřinku. Vejce. Cože? Vejce. Máš vejce? Z čeho? Z díla. Super. Sice nevím, na co to je, ale bude to se tam určitě hodit. Určitě se to bude hodit. Hodím to do bedny za to, jo. Uvidíme. Tak. Stěny, čtyři stěny a jednu oknovou, jo. Vyzerá cool. Jo, už to budeme mít dobře, kámo. Ty jsi tam hodně s tím hejbnul. Musíme ho trošku pochválit, lidi, víte, jak to je. Ano, pomacírovat to ego trošku. Ano, ano. On by pak přestal dělat, tak kdo by to za nás dělal všechno. No, já si myslím, že Jaza by si našel někoho. Vidíš, já jsem ani neříkal, už přiletěli. Právě. Hele, jak se to jmenuje? A ještě by se hodilo dva stropy. Jo, jo, jo. S tím asi nemám problém, ale... to je window frame, že? Se to jmenuje, ta zeď, co potřebuješ. Jo. To potřebuješ jednu, že? Jo, jednu scénu a dva celingy. Mhm. Ok, jednu na to. Tak, tady to ještě poděláme. Ať se taky zapojím malinko. Šup. Onem, kámo.
Ty cylinky berou dost, to bere myslím kolik, 61? 50 no, tuším. Jo jo. To už si pamatuju. Macha na to. Hele, tady... Macha na to, no, opravdu. Každopádně, ještě víš, jak jsme se bavili o těch mostech, tak no. Na tom bude super, že bychom neměli muset jakoby tahat ty sloupy z moře, že jo, jakoby ze spodu, že by měli prostě no, dělat jenom jako most. Můžeme to natáhnout normálně z našeho domu, jakoby. No, jasně, z vrchu. To by bylo cool, úplně z vrchu, no. No a uděláme to jako šik, to bude dobrý, kámo, to bude dobrý. To bude dobrý. A já bych to potom časem ještě možná to trošku zdvíhol, ještě tak dvě poschody. Jo, však to můžeme pak udělat, že jo, na, to potom bychom mohli udělat. Potom to bude tak zvrchu, ne, to bude jak to, kámo, víš, jak to uděláme? Uděláme to úplně jednoduše. Z jednoho, z toho nižšího patra, ať to není tak zvednutý, půjde normálně most na ten ostrov a z toho vyššího patra půjde tady na tu věž kamenou, na tu skalu. No jasné, to bude cool. A tam si postavíme pak nějakou rozhlednu nebo třeba na ptáky voliéru nebo něco takového, víš? Kámo, úplně to úplně frčíme jak svině už. Úplně to vidím. Úplně to vidím, že? Už aby to, už, jak by to stálo? No nic, asi řeknu Lorenci mu přes noc. Já se to tam nakreslím teraz. Cože? Že jak to budem editovat, tak si to tam nakreslím. Kámo, tady bude trošku dírka, ale nic tam neproběhne, no. To tam pak ještě nějak zamáslím. No, ale jinak je to rovný. No, já jsem ti říkal, že to nemám dělat. Ne, je to dobré. Jo? No, to říkáš jen tak. Tady to přesahuje, tam to chybí. Tak hele, máme to... To je jak ženská, ty to chválí, že prostě. Jo. To říkáš jen tak. Hele, pojď sem, dám ti do toho trajka, aby se tady někam nezakutálelo. Ten dorf je... Počkej, já to preskočím, lebo to vůbec není bezpečné ještě. Tak. A dva celingy, máš tam to vin... To jo, super, okno a to. Super, tak a ještě, já tam ještě asi zaběhnu a udělám nějaký ty truhly, ne? No jo, jako místo tu máme dost, takže můžeš stávat a stávat vnitř. Hele, a máme tam, vyděláš to dva vysoký, jo, aby se tam ty truhly vešly? Jo, jo, to dva vysoký všetko. Super, super. Tak aspoň něco jsem ti nemusel říkat, no. Hele, malinko ještě zabojujem, ukaž takže storage. Tak. Já to ani neumím, že? To nevadí, tak to dáme tady. To. Tady to se učíme, jo, se musím naučit nejdřív tu menší a teď můžu tu větší. Super. Pořád máme 305 engramů, takže to je na klid. Problém je, že jak to tu zavrem? Co? Nevykradne nás to nikdo? Ne, tady si myslím, že ne. Zatím ne, ještě můžeme potom... to z vrchu nechat otvorené? Asi jo. Okay. Myslím, že... Berem to za slovo. Já si myslím, že tady to bude v klidu teďka. Nějakou chvíli. Teď se tady začalo, že jo, to je de facto jako nový server, takže... Ale jako jsem... Mohl bych to teoreticky zavřít, ale potřeboval bych jsem ještě tropou vela. Kolik? No vela. Hele, tak kolik, já nevím, kolik je vela? 4. Okay. 40? 20 možno. Tak na to, když zběhnem, tak to uděláme. 20 a potom ještě stejný, no. Ale jsme na nějaký 20. minutě zhruba, tak to si myslím, že dokončíme, ne? 10... 10 stěn... No, a to dáme. 20 stropů, no, aby jsme to zavřeli celé. Tak to dáme úplně v klidu. Tak já jdem na to drevo teda. Ne, já jsem někde udělal 4 bedny, ať to můžeme přestěhovat dovnitř. A jdu taky na dřevo. A dobré, je... toho trajka, jo? Jo, hele, ty udělej teda, začni dělat celingy a já udělám zdi. Jo, ok. Protože já jsem tady pěší. Takže tak, a... No, 10 zdí říkal jsi? Myslím, že jo, no, 10. No, bude v klidu. To bude v klidečku, to dáme úplně na pohodu. Či jam za starý... Hned to vyzerá, ty brďo. Že? Hned to vypadá líp, že? Mám taky z toho radost úplně. Dám si do nosnosti. Pěkně levlíček. A hlavně, hoši, my už máme nachystaných, to vy ani nevíte, my jsme nachystali prostě strašný ránec narkotik. Takže... Jasné, to použijeme na budoucí, jak půjdeme na to Ankyla. No jasně, jasně. A musíme pak ještě nějaký šípy, že jo, prostě a bude pecka. No. Ten padne hned, podle mě. A možná bychom fakt mohli zkusit nalákat na ten raft? Určitě to zkusíme, já jsem to robil už v jednom videu a... A vyšlo ti to?
Jako, ne, že som ho, keď som ho lákal, tak mi to skoro rozbil a potom sa, lebo on sa rozbehne, že, proste jak do vody. Jasne. Čiže keď tam nedáme bránu, tak je to v prdeli. Ale ide to tak, že normálne prídeš a ten raft sa zabára do zeme. Aha. Keď prídeš k tomu, čiže keď je na pobreží, tak ty normálne môžeš zobrať a zo stenou ho posunúť a odplávať s ním preč a on tam ostane a ani sa na teba tak, nenágruje. A... Kámo, tak to mne budeš musieť ukázať. No je to cool. Tak to mne budeš musieť ukázať. No a kdyby se naagroval a já naběhl na ten raft a on tam naběhl za mnou, když to bude zabořený do země, tak no potom... tak on tam bude a bude sekat do steny, no. Jakoby keď budeš stát za stenou a potom on se rozběhne preč, že? Jak všetci ostatní. No to dostane... jo, ale když to budeme, když to uděláme tak, že... No bránu, keby jsme tam dali. Ne, že ho převezeme, víš? Že ho převezeme. No tak skočí do vody. Ne, rozumím, ale on tam bude agrovat, bude mlátit do stěny, my ho převezeme a tady ho vypustíme semka, víš? No jasně, to by asi šlo, no. To je jedno, nějak to vymyslíme, pojďme se pak, hlavně ani nevím, hlavně kámo, ani tady nevím, kde by se... Ale jako možná by nebylo ani zle tu bránu tam dát. No tak jo, tak já ti udělám ještě bránu. Ne, je to na budouce. No však jo, však jo. Hele, 10 stěn mám, ještě ti budu pomůžu ti zjistit s těma celingama, jo? Jo, jo. A pak si půjdeme udělat house opening, prostě, ať se podíváme. House opening, to tam je monostroj. Jo. Takže máš připravený. Ne, nemám, kámo, flare guny, nemáme ani spark powder, takže, bohužel. A myslím si, že do toho, aby jsme měli barvivo, máme ještě hodně daleko. No. Jako farbivo není problém vyrobit. No to ne, ale ty věci kolem potom. Bobule a vodu? Dobře, no, tak se mi to akorát nechce dělat, prostě. Hele, já se do ti tady dát těch 10 dí, už mám dva celingy ještě. Který jsem tady ještě v rychlosti takhle vycraftnul. A já počkám na tebe, já nepůjdu se tam podívat bez tebe. Aby ses mohl pocamrat. Hey, kolik máš tím celingou? Dva. No, tak já mám 7, ještě potřebujeme 13. No, tak to v klidu, to dáme úplně na pohodu. Počkej, mám tu. Je teda pravda, dámy jo, a pánové, dobrý. Že jakoby tato série pro vás bude určitě taková jako spíš playthrough, že? Než jako let's play, protože my fakt jako nepřeskakujeme moc, že? Nepřeskakujeme, no. Tak občas v noci, že si nějaká... Jo, ale mě to je něco malinko, no. Nebo jako ty jste udělal Randall, teda samozřejmě to nechci jako podceňovat, jo, ale... že to, takže tady uvidíte fakt všecko, no. Takže můžete to brát jako takový... Jako, jak jsem točil ty začátky, tak něco podobného, že takhle to vypadá, vlastně vy jste viděli skoro všechny levely, co jsme si určitě, dali. Určitě. Takže i tohle to pro vás může být nějaký přínos třeba pro začínající hráče. A hlavně jako, já třeba to nechci ani to, ani jakoby točit tak nějak, že by tam nebylo něco vidět, protože to je pak takový jako... To se můžeme přihlásit, ukázat si za 5 minut, co jsme udělali, co jsme ochočili a můžeme jít zase zpátky no, jako ne, off. Potom možno, keď přijde nějaký rex, alebo toto, tak můžeme trošku skočit, že... No jasně, tak ale to zase nebudeme tejmovat, protože když tejmuješ něco, co trvá 3 hodiny, tak neuděláš 6 dílů o tom, jak tejmuješ jednu věc, jo, ale... ale tady ty začátky prostě, proč ne? Tak, šup. Tak, kolko jich mám? Okay. 11. Já jich mám, myslím, 5. Takže ještě 4. Počkej, podívám se, řeknu to úplně přesně. Teďka ještě nějaký vycraftím. Celingy, další 3 dělám, takže jich budu mít 7, budu jich mít 7. No a já jich mám 13, takže přesně. Takže už máme, paráda. Dobra, jdem naspět. Jo, já tam taky zaběhnu. Nemusím se napít nebo zdechnout na žízeň. A ty scény máš teda, jo? Jo, ty už jsou hotový. Kamaráde, žádná teda. Látce tady. Ale pak by to chtělo. Já už vím, jak budu řešit ten. Jak budu řešit chytin. Tady se nám totiž vyplavou kámoti. Jo, my jsme na pláži, no. Ale není tady někde. A já mám nějaký chytin, mám nějakých 60 z toho škorpiona, co jsme zabili v noci. Jo. Ten, který přišel, očuchal mě a šel pryč. A potom přišel a zautočil na raptora. Na zvířata, no. Tvojho. To, mýho raptora, správně to říkáš. Počkat, já ještě dobré, zkusím. Dobré, ty scény jsou tu někde, alebo? V těch českách venku. Umřeš, nebo ne, nebo?
Umři. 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 Kamo. Tak, super. Hele, 11 chytinu z něho, kámo. A perly. Olej. No. To se bude hodit potom, když bude elektrika. No. To ještě. To ještě. No, není to daleko, jako fabrikátor už máme. V podstatě můžeme teda, fabrikátor už můžeme. Jo, vím, vím, vím. Takže... Hele. Daleko to není. Hele, vemu z něho nějaký bobule, jo? Jo, dobře. Tak s ním. Tak tady nekrvácím zbytečně. Tak. Tak tada, jdeme se pojít tady do domečku. Jo, tady je to. Tady ti čučí rampa jedna. Já vím, no, nevím, či mám zbůrat, alebo či ju tam nechám. Nebo když ju zbůrám, tak trošku to... Podore, podore. Podívám, podívám, počkej. Ne, nevím, z jaký strany sleze na žebří. Ty brďo. Jo, takhle, že tam by se muselo vyskočit, jako jo? No trochu. No tak tam to... asi nech, nech ju tam, víte, jedno. Když už tam je ta porčka na té posteli, tak jsem si povedal, že? To je úplně jedno. Hele, počkej, já tady vemu těch svých už mudlaných 7 celingů. Z jakého toho uděláme, z jakého toho patra uděláme sklad? Ze spodního, nebo tady z toho? To je asi úplně jedno. Vyber ty. No tak okej, okay, no. Jo. Já to na tebe. Bude nám chybět asi jeden celing. Tak. Takhle. Takhle. Kolik jich máš? Já jsem to asi zle spočítal, že? Malinko, já už nemám. Já jsem nepočítal ty je to bočné, já jsem to byl na ty teda. Ne, dobrý, tak jdeme ještě, já to ještě to ještě nafarmíme tady. Počkej, koliko je teda třeba? 1, 2, 5. No, to je hned. 4, to je hned. Tak počkej, já tady ještě si vemu. Počkej, tady jsou dva ještě. Super, tak jenom dva. No, to je hned. Já vyběhnu, Janza zachrání opět situation prostě. Jinak doporučoval bych kontaktovat Azovatového učitele z matematiky. Myslím si, že o jednu, dvě lekce navíc. Ty jsi chyběl, že? Když se počítalo na 20. To si zase keči, to spravím. Ne, v pohodě, tak jako stane se. Stane se, ale když jsi díval dolů, tak ty, že jsi řekl, že chybějí 4 ty zdi, tak to spočítal dobře, tak to je 50% úspěšnost, to je za 3. Tak hele, už to mám. A letím zpátky dolů. To už mám a já? Ty už máš hotový? No dvě. No tak já mám 4 už. No tak ještě nám ostanu. Hoši, rychle to tam jdu plácnout. Budu tam rychlenc, budu tam rychlenc. Já si teda zjistím, z jaký strany se leze na žebří. Škoda, že nemám žádný uspávací ty šipky. bych tě uspal dole pod schodama. Aha, bacha na to, bacha na to. Tak, hop. Dej si tu poslední. Vedle. Čekal jsem to, vedle. Kámo, nevím, jestli s tebou mám jedna ankyla. Ale dobrý, zásah. To nebylo vedle. zásah. Potopená. Počkej, za chvilku zaspím, ne? Já myslím, že dvě jsem do tebe dal. Jo? Do tebe. Mhm. Ty jsi teda pěkný kámoš, no. Jenom... Jen se je pravda, ale já jsem to měl jenom v teoretické rovině, kamaráde. To jsou ty teoretické roviny a potom ty celý to zase. Nebojte už, já vám ho příště, prostě vám ho ve videu uspím a celý video ho budu dopovat narkotikama, aby se nemohl zbudit. Hele, ty jsi, jo ne, počkej, tady nic. Dobré, takže vnitro je dokončené, čo venek? Venek máme taky hotový. Ok. Počkej, já tam ještě dám ty truhly. A máš ještě nějaký věci na to smity? A co potřebuješ na smity? No to já nevím, to ty máš naučený. Aha, ty se to neučil. Já jsem udělal forčku. Počkej, já začnu tady asi. No na smity budeme potřebovat hlavně ten metal. Ten už máš vypálený. A 50 stone, 30 wood si nafarmím a stone asi taky, když nemáme nikde. Myslím, prolej ty truhly, co tam jsou, myslím, že tam něco bude. Počkej, jo, v tom tu je. Ať to máme celý ten domeček už vybavený. Tak je drevo nějaké tu může být, či ne? No to nevím, to si nemyslím. A kolik ho potřebuješ? Počkej, já skočím. 30. Tak počkej, já mám 48, pojď navrch. No, tak je v pohodě. Už jsem ti ho tady vyhodil a i na zem. Doufám, že se despawne, než přijdeš. Jsi na vrchu. Já berem ten metal. Počkej, tak máme tady 4.
ještě tady šoupnu jednu, když nebo tak asi dáme smity. Hele, to dej tady navrch smity. Jo, dobrý. Jo, jo. Tak, paráda. Takže tady máme a ten dej třeba semka, sem ho dej. Pod schody ho dám? Sem. Ne? No nebo pod schody, tam to vypadá dobře. Já pak ještě přemístím, dám ještě jednu tu forčku tam navrch a super, tak. super. Tak jo, hele, my to máme, já jsem se ještě nebyl pojat úplně na vrchu. Tam, jo, tam se nedá ještě. Jo, nebo, no, to je. Super, tak tady bychom si mohli udělat ložnice. Víš, že bychom to mohli udělat? Dívej, počkej, tady je to jak dlouhý. 3. OK, a tady, počkej, na to je, hele, tak jo, tak ty si, já se uskromním a budu mít pokojíček tady s oknama. Víš, že jo, si tady jako, takhle, jako toto, jo? No, a ty budeš mít tady dvoulůžkový. Jednakrát 3. Když přijde návštěva. A nebo to uděláme, já vím jak to udělám, dívej, udělám stěny tady, takhle 3, tady a tady, že to tak jako odstřihneme, že tady se to budeš musel takhle obejít, tady se dají ty, jo to bude pěkný. A ty si uděláš pokojíček, dveře tady a budeš mít tady takhle pokojíček. OK. Tady ty 3. Jo? Dobré, dobré, tak tu to ukončíme, jo? Jasnáčka. Dobré, takže tu byl Azuvat a vidíme se na budouce, majte se. Mějte se, zatím zdarec.